Vítejte. Černobylská havárie se stala před mnoha lety, ale její následky stále nutí udržovat uzavřenou zónu kolem elektrárny. Tajemství, která tato zóna skrývá, stále vzrušují mysl lidí. Jaká nebezpečí v této oblasti číhají a jaké nálezy děsí i zkušené badatele? Dozvíte se v dnešním videu. Skutečnost, že záření způsobuje různá onemocnění a mutace, jsou nepopiratelná. Po černobylské havárii se oběťmi stalo mnoho volně žijících zvířat. Různé deformace a změny velikosti jsou vědecky prokázané, ale zároveň tato fakta dala vzniknout mnoha legendám, včetně těch o tvorech, které lze vidět pouze ve filmech. Jednou z nich byl zmutovaný losos, kterého prý v lese často potkávali stopaři. Tvrdili, že byl 1,5krát větší než normální jedinec, měl podivnou tlamu, žlutě svítící oči, ale nejmystičtější bylo jeho přízračné tělo. Někteří tvrdili, že se ho pokoušeli zastřelit, ale zdálo se, že kulky procházejí tělem. Je docela možné, že tento příběh je jen výmysl. Účinky radiace však nejsou stoprocentně prozkoumané a příběhy turistů se mohou ukázat jako pravdivé. Mnoho zvířat, která se v době výbuchu nacházela v blízkosti reaktoru, během několika hodin uhynulo. Kontaminován byl les v blízkosti čtvrtého bloku. Později se mu začalo říkat rezavý, protože stromy, na které se při výbuchu dostal největší podíl radioaktivního prachu, změnily barvu listí a jehličí ze zelené na oranžovou a hnědočervenou. Při likvidaci následků havárie byly rezavé stromy vykáceny a pohřbeny pod zem. Rezavé stromy se však v Černobylu nachází dodnes. Radiační pozadí v okolí černobylské elektrárny je dodnes považováno za zvýšené. Vědci však zaznamenali, že během téměř 40 let izolace se oblast kolem elektrárny stala jakousi přírodní rezervací, která je nyní domovem mnoha druhů zvířat a ptáků, včetně těch nejvzácnějších. Tisk se snaží o tématu mutací v černobylských lesích diskutovat méně. Stále však existují známé příklady. Podívejte se na obří sumce, kteří žijí v chladících jezírkách poblíž stanice. Roky klidného života mimo dosah lidí umožnili těmto rybám dorůst neuvěřitelných rozměrů. Extrémisté, kteří rybníky navštívili, sdíleli na internetu videa, na nichž je vidět, že někteří sumci přesáhli délku 2 metrů. Mnoho z nich se naučilo lovit holuby. Proslýchá se, že v nádrži jsou i větší ryby. Zprávy vědců ukázaly, že se v tělech ryb skutečně nahromadilo velké množství radiace. Ale nezřízený růst sumců s tím nemá nic společného. Podle biologů se mnohametroví sumci stali takovými prostě proto, že nebyli ohroženi. Poté, co ryby přišly o všechny přirozené nepřátele, žili daleko od pytláků a nikdo jim nepřekážel. Velkou roli sehráli také lidé. Vzácný návštěvník, který prochází v blízkosti chladícího jezírka, se brání tomu, aby obrům hodil nějaký pamlsek. Tento jev má i vědecké vysvětlení. Po havárii v jaderné elektrárně se v chladícím jezírku a jeho kanálu skutečně začaly množit obrovští sumci. Umožnila to trvale vysoká teplota, která tam byla. Voda nikdy nezamrzala a ryby mohly růst po celý rok. K jejich růstu přispěla i nepřítomnost rybářů. Všichni návštěvníci měli možnost sumce pozorovat a své filmy zde natáčeli i světové rybářské celebrity. Přišel však den, kdy stanice přestala fungovat. Přívod vody a rybník přestal být celoročně teplý a začal zamrzat. Hladina vody klesla, rybník vyschl a zarostl křovinami. Voda v něm zezelenala a postupem času začaly mizet i velcí sumci. Není žádným tajemstvím, že v 30-kilometrové zóně odjakživa žijí lidé. Vědcům zanechali nečekaná překvapení. Zrovna nedávno objevili vědci v lesích vyloučené zóny divoké stádo krav. Krávy zřejmě zůstaly bez dozoru, když se jeden z osadníků odstěhoval nebo zemřel. Překvapivě, krávy přežily.
Stádo se rychle naučilo žít ve volné přírodě a snášet i ty nejchladnější zimy. A postupně se začaly s rostoucím počtem telátek rozmnožovat. Zdá se, že i domácí zvířata se bez člověka obejdou. Tento jev také ukazuje, že příroda se postupně zotavuje a hojí tuto strašlivou 30-kilometrovou ránu. Hlavními postavami mnoha hororů jsou oživlé panenky. Z tohoto důvodu nám někdy panenky ze sovětských dob připadají strašidelné. A teď si představte, jak děsivě vypadají opuštěné hračky v Pripjati. V tomto městě je tolik různých hraček, že to vypadá, jako by je sem speciálně přivezli turisté. Jsou to autíčka, panenky a plyšáci. Když se na ně díváte mezi postapokalyptickou krajinou, začíná to být nepříjemné. Všechny tyto hračky zůstaly po dobu evakuace. Vše se odehrálo tak rychle, že vyděšení lidé ve spěchu vzali jen to nejnutnější. Město Pripjať se tak stalo skutečným hřbitovem zapomenutých hraček. V očích jakoby se odrážely všechny ty události, které se odehrály před 37 lety. Také v Pripjati najdete na stěnách různých budov i uvnitř zajímavé grafity v černých barvách. Na první pohled se může zdát, že jde o skutečné stíny města. Tento efekt vzniká díky tomu, že každé dílo je vyobrazeno v pohybu. Grafity tvořili různí umělci z celého světa. Autoři kreseb nelegálně vstoupili na území Pripjati, aby obnovili život ve zdevastovaném městě. Obrázky skutečně vypadají jako živé a každý z nich je jedinečný. Například uvnitř budovy se stín dívky s mašlemi natahuje po vypínači světla a uvnitř jiné zase několik stínů lidí radostně tančí. Díky tomuto úžasnému umění mohli obyvatelé města zůstat ve svých domovech, jako by se havárie vůbec nestala. V černobylském Polesí je uložen jeden z nejvíce kontaminovaných artefaktů od likvidace následků havárie. Drapák je druh mechanismu, který byl připevněn k jeřábu. Dělníci jej používají ke sběru grafitu a dalších materiálů rozptýlených v okolí elektrárny po výbuchu reaktoru. Drapák byl používán několik týdnů, než byl z jeřábu odstraněn. Úroveň radiace tohoto nástroje byla nadlimitní, takže dělníci ani nevěděli, kde ho mají nechat, aby nepoškodili životní prostředí a neublížili lidem. Rozhodli se jej ukryt hluboko v lese. Přesné umístění artefaktu zná jen málo lidí a toto tajemství se snaží udržet především proto, že drapák je jedním z nejvíce kontaminovaných předmětů. V posledních letech se úroveň radiace v Černobylu výrazně snížila. Na mnoha místech už je bezpečno. V útrobách elektrárny se však stále nachází nejnebezpečnější objekt, kterému se říká sloní noha. Obří radioaktivní krápník, který vznikl po výbuchu reaktoru. Svým tvarem připomíná sloní nohu. Tento smrtící objekt byl objeven na podzim 86 při pracech na odstraňování následků havárie v podzemní chodbě. Ještě téhož dne jej zachytila kamera. Sloní nohu pravděpodobně tvořilo olovo, které bylo na místě tragédie aktivně schazováno z vrtulníků. Vysoké teploty v poškozeném reaktoru způsobily jeho roztavení a vznikl tento objekt. Když byl radioaktivní kus objeven, rozhodli se likvidátoři přiblížit k němu měřící zařízení. Ukázalo děsivých 14,5 tisíce rentgenů za hodinu. Tato dávka záření 40krát převyšuje smrtelnou dávku pro člověka. Dodnes je úroveň radiace tohoto předmětu mimo stupnici. Vědci se domnívají, že i 30 sekund pobytu v blízkosti stačí k tomu, aby člověk obdržel smrtelnou dávku záření. Pripjať se stala oblíbeným místem všech fanoušků postapokalyptické tématiky. Jen v tomto městě se skutečně můžete ponořit do světa samoty, pocítit a vidět, jaký bude náš svět po zmizení lidí. Opuštěné parky, obchody, domy, nemocnice a školy. V tomto městě je ticho, které ve vás vyvolá nepříjemné pocity. V Pripjati je mezi turisty zvláštní atrakce. Opuštěná místnost s plynovými maskami. Vstupem do ní se každý dostane do jiného světa. Světa navždy zničeného obludnou katastrofou. Toto místo se nachází na střední škole číslo 3. Místnost je zaplněna plynovými maskami a v jejím středu sedí panenka. Když tu jste, nemůžete si nepředstavit, jak kdysi v těchto zdech zněl zvonivý smích dětí, přísný hlas učitelů nebo školní zvonek.
Tedy během evakuace si děti přes noc s hrůzou nasazovaly plynové masky, aniž věděli, co je a celou rodinu čeká. Ve skutečnosti však tato místnost sloužila pouze k uskladnění plynových masek. A pak je sem začali nosit i turisté. Třída se tak naplnila osobními ochrannými prostředky a získala neobvyklý doprovod. Navzdory tomu je opuštěná školní místnost jedním z nejzajímavějších míst v Pripjati, které ukazuje celou hrůzu toho, co se dělo. Dalším děsivým místem je suterén zdravotnické jednotky číslo 126. Suterén je úzká místnost dlouhá 70 metrů. Podél stěny jsou vedeny vodovodní a tepelné rozvody a několik malých místností. Překvapivě se ale o tomto místě během prohlídky snaží neinformovat, aby turisté neměli chuť se tam vydat. Ale proč? Co se na tomto místě skrývá? Jde o to, že do této nemocnice přivedli hasiče, kteří se podíleli na hašení požáru při havárii. Když je přivezli, svlékli a jejich oblečení, které se změnilo v radioaktivní odpad, pohodili právě v tomto sklepě, kde zůstalo dodnes. Většina těchto záchranářů během následujících 2 týdnů zemřela, poté co obdržela obrovskou dávku radiace. Někteří lidé věří, že po jejich smrti se duchové hasičů vrátili do tohoto sklepa a žijí tam dodnes. Ve skutečnosti jsou však turistické návštěvy tohoto místa kvůli zvýšené radiaci zakázány. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.